Dobrý den, dámy a pánové. Černobylský večerníček, třetí díl. Skauti z hůru volá den, luk květem kývá orosem. Sluníčko blankytem bílý, před námi pouť vede cíly. Hej, skauti z hůru volá den, hej, skauti z hůru volá den. Hej, skauti z hůru volá den, buď připraven, buď připraven. K obraně dobra a krásy, dožiješ vlasti se spásy. Hej, skauti z hůru volá den, buď připraven, buď připraven. Zahajuji 10. táborový den. Tíro, nelez tam. Odejdě. Oni pro ně obudou. Oni obudou. Hřiště, ke kuchyni. Se sedíkačkou. Joška, to zírat kavry. Opravdu z toho pomíná, že co? Co? Jo. Ty jsi jel 200. Hoško, jsi tam ještě? Baráne, tu pětikačku měrej! Díky statisícům neznámých hrdinů práce v dolech, hutích, továrnách, na polích začala se naše země zbavovat trosek a špíny minulosti. Rozbité domy, továrny, mosty jsme opravili nebo jsme postavili nové. Tak počkej. Tady vidět prostě pracovní morálku, když se tíkneš. Mně se řeknete a on prostě to úplně kálí. Z majů 12 brigád socialistické práce. Patří mezi ně aj táto brigáda oddělení pásové výroby izolátorů s prevládajícím počtom žien. Ale to nahromadou, to třeba hrzika. Jelikož jsme udělali špatnou věc a to, že jsme postavili na malinách bunkr, takže tady děláme jehličí, prostě bordel. A já jsem dobrý, protože umím radit práci, a, nebo postup práce a ohnivá. Počkej, máš na opírání. Jo. A vlastně můžu radit, protože když tady vidím, že on dělá s lopatou a dělá takhle jako doprostřed, tak mu vzniknou na okrajích takový poloostrovy a aby to dobře vypadalo a rychle utíkalo, tak on vlastně odebere prostředek správně, puští, kdo se šlape a Jeremy teďka odebere ty poloostrovy. Přesně, jeden zleva, pak zprava a potom zase půjde doprostřed. To je jeden z úkazů práce, jo? Druhej je, že se ti poloostrov vytvoří automaticky tím, že přijde někdo, kdo pracuje a takhle ti to zhrabe a vytvoří ti tady takovýhle poloostrov. Pak je tady ještě voják. Podívejte se na vojáka. Voják tady má... Ne, voják měl důležitou práci, on zadržoval svaly před spadnutím. Vojáku, vrať se. Teď se tady tady nepůjde a my tady umřem. Správně, voják má nejdůležitější tady práci, protože on je takovej pilíř jehličnatý. A on tím zabraňuje padání jehličí. Hlavní otrokář. Podívejte se na jeho důležitý výraz, protože on jako fakt má důležitý výraz, protože to má mít. A divíš je tady od toho, aby nutil stát vojáka rovně. Od toho tady má speciální klacek otrokářský,
s vylepšenýma bodlinama, dřevěnýma, aby to lípe bolelo. Jo no, budeme přistupovat, čas. Příšera tam je. To je Alakonda, pozor. Tam. Mnoho záujemců, nejen domácích, ale i zahraničních, nemožno uspokojit. Ještě na kameru, ať vidí o tu příšeru. Je malý anakondiátko. Počítaj tu kladu. Jakuž tu tam rovně. Ne, já ty jsi dělal. Ne, ne, jo. Tohle fakt není sranda, ten kořen. To je celý vysušený. Ne, ne. Pak bacha. Myslím, že za to dostanu kojiny. Co se to kravíně, nebo co to bylo? Nějak jsem dotáhnul ty vody, ale... Vydáte? Já chci kuličky, abych je tady všechny mohl postřílet. Tak máme, já jsem nedělal pro nic. Ne, to už ne. To, s tím střelem bylo z hlavy. Ale tuhle bednu už ne. Tak jedu na okraž. Já jsem jako zabouchával všechno, že jo? Už jdeš tu v autě. Táborový den. Můžu se střelit? Takhle, já jsem si myslel, že je takhle pod...
cenu. Zvládnu. Ondra, ne. Hej, ale nedrčuje, vole. To je skoro dole, už je to skoro dole, koukej. Pojď, piškote, už to bude. Vyhlo se to, tak. Hej, ti to zaběru. Já, asi já to ne. Ne. Ale jenom pro piškota. Zaběr. Dej tohle do večerníčka. Tak já to mám udělat. Hej, bombeš do toho takhle jednou do těch chipsů a jsi mrtvý. To nefunguje, já jsem si myslel, že to počkej, stačí tak za piškote, piškote. Ne, nech to, nech to. Jo noho, yes, jo. Ne, takhle ti to zamotal ještě víc. Ne, co děláš? Ne! Teď jo, ty jsi pak profi. Drž pisk, ty tam stojíš a nadáváš, kdyby jsi aspoň plnil rádce. Poté na zlato. Mám dvě zlato. Zlato je. Tak je hodně. Dobré. Žebráci. Ano. Trošku jsem zrasil Joja. A já 100% vyhrám. Co to je? Toto stojí 5 zlaťáků, chápete? Dar. Mrzé. Já jsem ti to vyluštil v té zbraně. Ty hade. A, hade, ty půjdeš? Aj, aj, Meďo, Meďo, ty jsi časný. Oooo, oh, on to vyhrál, kolik? Ne, ne, tam, vydám tam. Oooo. Oh. Dobré, a vyhrál. Dobrý, měl jsem 25 coinů, poté jsem prohrál a měl jsem 3 coiny. Nyní mám tohle. Opravdu se to nevyplatí, musíte to vyžebrat. Tohle je dobrý, ty kapřičky.